Ale Penepro jsme se rozhodli, že oslovíme normální lidi, jestli by nechtěli testovat oblečení Alpinepro, a proto jsme vymysleli takový systém, kdy se oni přihlásí na internet, byli vybráni přes casting. Přestože vybraní testéři byli absolutně neskušení lidé, kteří nikdy nebyli v horách, neměli žádné zkušenosti, tak se nám povedl celkem bez problémů výstup na kopec, který má přes 3000 metrů. Museli jsme projít přes feratu, poledovci, všechno zvládali díky našemu vybavení velice dobře. Myslím si, že tento koncept je dobře vymyšlený a byl bych rád, kdyby pokračoval dál. Jmenuji se Michála Došková, jsem z Jablonce nad Nisou a je mi 25 let. O feratách jsem se poprvé dozvěděla na castingu, nikdy předtím jsem o nich neslyšela a jsem ráda, že jsem si je mohla vyzkoušet a díky Pepkovi všechno proběhlo v pohodě. Hrozně mám ráda na horách to, když člověk jde nahoru a má ten výhled na všechno okolo a potom, když se zase sejde dolů a podívá se a řekne si, tam jsem byla. Co pro mě znamená malé vítězství, tak třeba to, že jsem tady, že jsem vyhrála casting, dostala jsem se do Alp, jsem tady s týmem úžasných lidí, zkusila jsem si věci, které jsem nikdy v životě předtím nedělala. Jmenuji se Roman Sirůček, je mi 27 let a pocházím z Dolního Prysku. Pracuji jako analytik v bance a týhle akci jsem se dozvěděl na Facebooku jako fanoušek Alpinepro a vzhledem k tomu, že mám rád sport, jezdím bajky, chodím cvičit, po horách lezu, tak je mi sport blízký a chtěl jsem se stát testerem Alpinepro a přihlásil jsem se na casting a z castingu jsem vyšel jako vítěz. Hory pro mě znamenají svobodu, určitý uvolnění od stresu, od napětí, vybití se, načerpání nové energie, pocení nějakých pěkných záběrů a hlavně užít si tu pohodičku bez lidí. No. Díky Pepkovi jsem zjistil, co to jsou feraty, je to báječná věc, jste ve velké vejšce, jste jištěný, vyplavuje se vám adrenalin a určitě bych chtěl pokračovat v dalších feratách. Co pro mě znamená malý vítězství, tak třeba výhra v téhle soutěži, kde jsem poznal spoustu zajímavých lidí, poznal jsem profíky, kteří lezou po horách. A taky když zmoknete na horách a máte na sobě super funkční oblečení a nepromokne vám to, tak to je taky takový malý vítězství. Jmenuji se Jana Ježová, je mi 22 let a jsem z Orlova. Přihlásila jsem se do soutěže Staň se testerem Alpinepro, protože to pro mě byla taková jistá menší výzva s tím, že poznám nové lidi, dostanu se do ciziny, do mých milovaných hor. Hory pro mě znamenají jistou dávku endorfinu, úplné vyčerpání a hlavně na chvíli utéct z toho konzumního života z města a být prostě sama v přírodě a vnímat ty krásy kolem sebe. Na chvíli prostě úplně vypnout a načerpat tu energii úplně znovu. Především úplně nové zkušenosti v tom, jak se oblíkat, jak vrstvit oblečení a strašně moc moudra do dalšího života. Malým vítězstvím je určitě to, že jsem vyhrála casting Alpinepro a dostala jsem se na místa, kde bych třeba sama vůbec nezabloudila. Viděla jsem nádhernou scenérii a poznala parádní lidi, prostě jsem spokojená. Not a drink, should do the drink.